Vítejte u videolekce s názvem Nástroj IEC Manažer vývojového prostředí Mozaik od společnosti Teko. Nástroj IEC Manažer je určen pro organizaci a editaci položek v uživatelském programu. Otevírá se automaticky a je implicitně ukotven do levého panelu. Rozdělen je do několika záložek, které si v zápětí blíže představíme. Jsou to záložky s názvem Programovatelné organizační jednotky, Typy, Globální proměnné, Konfigurace a jako poslední následují knihovny. Nejprve si pojďme blíže představit záložku programovatelných organizačních jednotek. Pokud jste se s tímto pojmem ještě nesetkali, bližší informace naleznete v první lekci těchto videí. Stisknutím pravého tlačítka myši v okně IEC manažeru se vždy zobrazí lokální menu. Toto menu je modifikováno podle toho, který prvek v IEC manažeru je právě aktivní. Pokud některé položky nejsou potřeba nebo nemají význam, jsou zašedlé, tedy neaktivní. Ve stromu s předpisy programovatelných organizačních jednotek jsou zobrazovány programy, funkční bloky a funkce. Jejichž předpisy jsou definovány v projektu. Bližší seznámení s touto záložkou naleznete v přiloženém dokumentu této lekce. Jako další v pořadí se nachází záložka s názvem Typy. V tomto případě se jedná o typy proměnných. Ve stromu jsou zobrazovány systémové typy, typy a síťové typy, které jsou definované v projektu. Stisknutím pravého tlačítka myši a zvolením v menu Přidat typ můžete přidat nový typ proměnné. V nově otevřeném okně je pak potřeba si zvolit jméno proměnné, kde růžová barva pole indikuje nepovolené jméno, a dále si určíme datový typ proměnné výběrem ze seznamu. V našem příkladu můžete vidět, jak se vepsáním určitého názvu proměnné aktivuje tato kolonka ztrátou růžové barvy a po výběru příslušného datového typu buď přidáme následující deklaraci se stejným přednastavením, nebo tlačítkem OK ukončíme dialog. Ve stromu vlevo si pak zkontrolujeme, zda se nám příslušný nový typ proměnné opravdu přidal, což můžeme vidět i v okně programu. Třetí záložkou v pořadí jsou globálně dostupné proměnné. Oblast působnosti proměnných je běžně omezena pouze na tu programovou organizační jednotku, ve které byly deklarovány a nazývají se tedy lokální. Globální proměnné mají ale působnost například v rámci celého projektu. Ty jsou rozděleny na proměnné systémové, globální a síťové. Stejně tak, jako v předchozím příkladu, můžeme i zde do námi zvoleného typu proměnné přidat novou proměnou. Postup je stejný. Zvolíme si určitý název, vybereme datový typ a tlačítkem OK ukončíme dialog. Rozbalením uzlu u námi zvolené proměnné si potom zkontrolujeme, zda se nám nová proměnná ve stromu opravdu zobrazila, což si můžeme potvrdit i v okně samotného programu. Předposlední záložka konfigurace je určená pro organizaci úloh a instancí v projektu. Ve stromu je zobrazována organizace úloh, ve kterých jsou definovány instance jednotlivých programovatelných organizačních jednotek. Úlohy jsou prvky programu, odpovídající procesům zavedených již dříve všech PLC Tekomat. Poslední záložka nese název knihovny. Záložka slouží pro zobrazení zařazených knihoven a jejich obsahu. Ve stromu jsou zobrazeny zařazené knihovny, které mohou přinášet do programu jinde vytvořené definice či předpisy pro funkční bloky, funkce, typy a globální proměnné. Uživatel používá tyto prvky, aniž by v nich mohl nebo musel provádět jakékoliv vlastní úpravy. Pokud se podíváme na jeden konkrétní funkční blok, můžeme v hlavním okně programu vidět v horní části jeho historii, která je zvýrazněna zeleným písmem. Ta nám popisuje veškeré úpravy či změny, které během jejího vývoje proběhly.
V dolní části pak vidíme, jak vypadá v textové podobě námi zvolený funkční blok. Můžeme si také všimnout, že výběrem konkrétní knihovny se nám automaticky v hlavním okně vytvoří její vlastní záložka. Stisknutím pravého tlačítka myši na uzel knihovny se nám zobrazí lokální menu pro tuto položku. Pokud bychom chtěli do prostředí přidat určitou knihovnu, vybereme v menu tento příkaz a automaticky se nám otevře průzkumník, ve kterém můžeme konkrétní typ vyhledat. Výběr, který provedeme, potvrdíme stiskem tlačítka OK, stejně tak jako informaci o přidání knihovny a úspěšnou akci si můžeme opět zkontrolovat ve stromu IEC manažeru. V našem příkladu jsme si vybrali komunikační knihovnu, která nám po rozkliknutí jednotlivých uzlů ukazuje všechny funkční bloky, které obsahuje. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit společně s vámi na další lekci.